No. OK. Zdravím vás všechny, to je moje 16 challenge. Díky za nominaci Oscarovi 585, Sebovi a Tommy Lyre. Za bícíma sedí Alešek z Alessandro Barbershop. Běž se tam odstříhat tu svoji špinavou kebuli. A pro složky, policisty, hasiče a záchranáře každou sobotu u Alešek Barbershopu stříhat zadarmo. Vážíme si vás a děkujeme. Tohle je moje 16, OK? Můžem? Hej Tomáš, počkej, čup. Zavřeli nás všechny doma, vláda nedala nic, ale rodinu mám zdravou a pro mě nic není víc, než se zase sejít s těmi, co jsou mi nejbližší. Není čas na letování, ale poděkujme jim, těm, co nezůstali doma, nasazovali krk těm, co šili lidem roušky a nezbohatli na nich. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se podíleli na ochraně starších lidí, kvůli kterých jsme tu my. Náš svět dává rány zpět, možná čas uvědomit si, že prachy můžou smoknout a odplavat zase pryč, ale země je jen jedna, tak se prosím zamysli, že bez ní se nesejde s blízkými. Posílám sílu do rodin, které zasáhly tyhle zlí časy plný stresu, nejistot, dopatření vlády týhle země, která si nezaslouží držet naše vlajku a reprezentovat jí. OK, díky moc Aleškovi. Já chci nominovat menšího, chci nominovat Kleu a chci nominovat Vadama z Poruby. Tak se ukažte. A nejdůležitější věc nakonec, pod videem jsou odkazy, kde můžete pomoct lidem, kteří nejsou úplně v pohodě a jsou v nějaké tísni. Kvůli tady těm věcem vznikla tahle challenge, tak na to nezapomínejte. Nešli jsme si tu měřit klobásy. Díky moc a mějte se fajn.